Zvládnu za hodinu až 40 minut upéct tarteletky, které by bez problému obstály ve výloze špičkové pařížské cukrárny? Tak to určitě ne. Tarteletky jsem nikdy nedělala. Ale na Vánoce jsem dostala své první formičky, takže bylo jasné, že to musím aspoň zkusit. Z původní hodiny až 40 minut se z toho stala práce asi na 3 dny, ale to absolutně nevadí. Nejspíš nejdéle jsem přemýšlela nad kombinací chutí. Tarteletek je totiž extrémně moc druhů a já jsem jako vždycky chtěla samozřejmě vyzkoušet úplně všechny. Nakonec jsem se rozhodla, že udělám 2 příchutě, z toho jedna měla být krásně svěží, kyselkavá, prostě ideální citronová tarteletka, ozdobena italským sněhem podle receptu Míši Landové. A druhá měla být úplný opak. Extrémně čokoládová tarteletka. Ale i když miluji čokoládu, tak ty čokoládové dezerty tolik nemusím. A tak jsem to trošku odlehčila malinami, které jsou zase sladké, kyselé a s čokoládou jsou podle mě nejlepší kámošky. Právě vidíte, jak jsem si udělala pyré z mražených malin a potom jsem se pokusila udělat kompoté. Nevím, jestli to úplně vyšlo, takže pokud s tím máte nějaké zkušenosti, tak mi určitě napište do komentářů. I když jsem tam přidala cukr, tak i tak bylo trošku kyselější, ale myslím, že celkové chuti to vůbec nevadilo. Právě dokonale se hodilo k té čokoládě. Ale dost už bylo malinového vkladu, protože my se právě přesouváme na přípravu lemon curd. Jsem ráda, že jsem si vybrala právě citronové tarteletky, protože lemon curd jsem chtěla vyzkoušet už fakt dlouho. Tady můžete vidět tenhle krásný gigantický teploměr na zavařování, který mi půjčila babička, abych si mohla změřit teplotu ve všech surovinách, které jsem do tarteletek potřebovala. A že jich teda bylo. Už docela dlouho přemýšlím nad tím, že bych si koupila nějaký pořádný teploměr na pečení, takže pokud máte nějaké dobré doporučení, tak pište do komentářů. No, ale tohle ještě není konec, protože nás čeká ještě 5hodinový převoz tarteletek přes celou republiku, aby je mohli ochutnat ti nejdůležitější strávníci. Takže pokud jste zvědaví, jak tohle dopadne, tak nezapomeňte sledovat další video.